pro Pavola Hreniáka. Je to syn bývalého velice úspěšného. Už máme oba borce v ringu. V rohu červené Dominik Langra. Reprezentoval Českou republiku. Ze 27 zápasy. Jeho bilance je sice negativní. 4 výhry, 23 proher, žádná remíza, ale jak už jsem tady v předchozím zápase avizovala. Jak už jsem tady předtím avizovala, Dominik Langra je jeden z těch borců, který umí překvapit a umí zatopit. Proti tomu Pavel Hřibňák, který je na startu profi kariéry, zároveň k tomu střídá a aktivně ještě zápasí v olympijském ringu, snaží se na olympiádu. A zvědavá, jak tenhle zápas volí první kolo. Tak a na komentátorském stolku mi tu proběhla výměna a mám tady Pavla Tichého, dalšího, zdravím. Dalšího profi boxera. Má teda, měl tady svůj debut v kulturním domě, má za sebou jeden zápas. O pokus spíš zápas. Pokus o zápas, ale i to se počítá a dala jsem si ho tady další komentovat. Pavel zatím krásné tvrdé zvedáky. A Dominik Langráf, jak už víme, něco vydrží. Máš tady svého favorita, Pavle, v tomhle zápase? No, asi určitě, asi Pavla. Tak a jak ty to vidíš svou kariéru do budoucna? Plánuješ ještě nějaký návrat do ringu? Nebo jsi to takhle jednou okusil a stačilo? Jo, tak okusil jsem si to a ještě určitě bych chtěl, no. Je to určitě něco jiného, než takhle z pohledu diváka. Tak. Pavel s náma x let trénuje, tak to takhle pro zábavu zkusil a myslím si, že to trénování potom dostane i jako jiný rozměr, když se na něco musíš připravit a máš nějaký konkrétní cíl. No to určitě, no jako divák, z pohledu diváka teda jsem si myslel, že to je hodně jednodušší. Na tréninkách je to taky trošku jinačí, že jo, a v tom ringu je to úplně něco jiného. Člověk má trému. Tak a máme Dominika na zemi. Na druhé počítání. Pavel je talentovaný, mladý boxer, má celou kariéru relativně před sebou. No, když se podívám na zápasy Dominika, tak vidím, že je taky teda docela zkušený. Je zkušeností má hodně, hlavně má hodně zkušeností z ciziny a jak říkám je odolný, což předvádí i tady v zápase, kdy chytá neskutečné bomby, ale stále se zvedá a stále jde dopředu. A máme třetí počítání, což značí v prvním kole konec zápasu. Tak ani ve čtvrtém zápase se nedočkáme druhého kola. Celkem hladký a čistý průběh od Pavla Hřibňáka. Jak už jsme říkali, tohle jsou ratingové zápasy, jsou pro nastartování té kariéry. Vlastně že Pavlovi možná i vyplňují nějakou tu mezipauzu, kterou má třeba v olympijském boxu, kdy zrovna není na nějakém turnaji nebo v přípravě, že to prostě zkouší obojí. Ale jak už jsem říkala, jeho si myslím, že hlavním cílem je olympiáda 2024 v Paříži, takže doufejme, že ho tam uvidíme, že se tam dostane. Technickým knockoutem v prvním kole a své třetí vítězství v kariéře si připisuje Pavel Hřibňák. Moc se mi líbilo, že tady zmínil, že je to úplně jiné z pohledu diváka.